poslední době zasáhla futsalovou veřejnost. Velmi nepříjemná zpráva. Fyzioterapeut futsalové reprezentace Vladimír Mikuláš onemocnil velmi vážnou nemocí ALS, která postihla mimo jiné třeba také fotbalistu Čišovského. Ty, Radku, Vláďu velmi dobře znáš. Jak on je teď na tom? Vláďa je ohromně silný člověk, je to člověk s ohromnou vůlí, s vírou v sebe sama a i ve víru v něco nahoře. A Vláďa je ohromně silný. On samozřejmě ví, jak je ta nemoc vážná, my to pochopitelně víme taky, ale také víme, že Vláďa je ohromný bojovník a nebojíme se o něj. Víme, že do toho pojedá všechno a my jsme tady proto, abychom se mu pokusili pomoct. Amyotrofická laterální skleróza vlastně paralyzuje celé tělo postupně. A jak on to zvládá psychicky? Vláďa ve chvíli, kdy to reprezentaci v březnu oznamoval, my jsme taková jeho další rodina, to doufám si říct, protože máme všichni opravdu rádi, tak okamžitě říkal, že bude se rvát o každou zdravou buňku ve svém těle a myslím si, že stále trvá to jeho odhodlání a stále bojuje a my bojujeme po jeho boku. Ty už jsi to zmínil, pro Vláďu se strhla velká vlna podpory, byl dokonce zřízen web, který teď můžete vidět na našich obrazovkách, je to Futsal za život, samozřejmě ten také žije na sociálních sítích pod hashtagem Futsal za život. Na něm vy se můžete dozvědět všechny informace, jak o Vláďovi, tak o právě amyotrofické laterální skleróze a také to, jak vlastně můžete Vláďu podpořit. Ty jsi jedním ze strůjců toho webu. Pojď přiblížit tu myšlenku. Ta myšlenka samozřejmě vznikla uvnitř rodiny futsalové reprezentace, mám tím na mysli hráče, mám tím na mysli vedení národního týmu, i ty, takové ty nejbližší fanoušky. Rozhodli jsme se Láďu podpořit, jak pochopitelně psychicky, protože to tuto chvíli potřebuje úplně nejvíc, ale podpořit ho i finančně, protože samozřejmě víme, že ty finanční prostředky pro něj a hlavně pro jeho rodinu budou důležité v tom jeho dalším boji s touto nemocí. A zkrátka, jak si říkal, založili jsme web, kde jsou všechny informace i o podobných případech, i o tom, jaká ta nemoc je. Jsou tam informace o tom, jak je možné Láďovi pomoct. Zřídili jsme transparentní účet, ten vidíte na televizní obrazovce. Zkrátka ten web navštivte, pochopitelně máme i facebookový profil a snažíme se přinášet informace o tom Láďově boji, ale i o tom, jak široký okruh lidí ho podporuje. Protože Vláďa to není jenom masér futsalové reprezentace, ale je to i fyzioterapeut fotbalové reprezentace, má rád jogu, takže další okruh přátel, kteří mu pomáhají, jsou z okruhu jogy. Vláďa má velice rád východní náboženství, východní bojová umění. Takže Vláďa je prostě člověk širokých záběrů a všichni tyto lidé se snaží mu pomoct. A futsalisté pochopitelně také. Vy si teď právě pojďte poslechnout některé vzkazy českých futsalových, ale také slovenských hráčů právě Vláďovi. Vím, tak Vláďa dělá dlouho karate, je to velký bojovník a já věřím, že to vezme zodpovědně, že bude bojovat a že bude dlouho bojovat, takže Vláďo, bojuj. Určitě, ať se pere s tou nemocí, ať se snaží prostě z toho nějak dostat, pokud to bude možné, a určitě jak Garden Line, tak lidi i ostatní týmy pomůžou a přispějou nějakýma koronama a dalšíma prostředkama k jeho léčbě. Při tomto vzkazat iba veľa šťastia a prostě nech se nezdá, nech bojuje. Ať je bojovník jak tak, jak je doteďka byl, ať je pozitivní, jak je doteďka byl, protože to je člověk, který dával vždycky nám radost, i když se nedařilo, tak nás vždycky pozbuzoval a já doufám, že takovýhle bude pořád a že mu to vydrží. V této situaci jde sport stranou a Vláďa by měl bojovat, aby co nejdřív jsme ho viděli na palubovkách. Vláďo, bojuj. Amyotrofická laterální skleróza, to je nemoc, na kterou ještě nebyl nalezen lék a proto jedna z těch podpor, jak už ty jsi zmínil, je důležitá, je právě ta finanční podpora. Začalo to u české futsalové reprezentace, která vybrala celou svoji kasu a vložila ji na ten transparentní účet. Ovšem nejste jediní, těch přispěvatelů je velmi mnoho. Reprezentace vůbec nepřemýšlela, kasu vzala a poslala na transparentní účet, ale přispěvatelů je opravdu mnoho, i těch podporovatelů, není to totiž jenom o penězích, samozřejmě mluvil jsem hlavně o té psychické podpoře.
Já jenom zmíním, opravdu není to jenom okruh futsalistů, ale i fotbalistů. Jestli můžu zmínit, zítra náš facebookový profil budeme dávat videovzkaz Teo Selassieho, Jardy Drobného, fotbalových reprezentantů. Také Daniel Pudil přispěl na účet právě pro vládu. A je to krásná věc. Já můžu zároveň říct, že fotbal se ve spolupráci s futsalem chystá na jednu akci. Já se omlouvám, Honzo, že jsem ti to ještě neřekl, bude to novinka i pro tebe, ale v červnu se uskuteční benefiční futsalové utkání mezi futsalovou a fotbalovou reprezentací, což určitě bude zajímavé. My o tom budeme veřejnost včas informovat a pochopitelně je to jasné, že chceme za prvé Láďovi udělat radost a chceme ho podpořit finanční zvítězku z této akce. Výtěžky posílají na transparentní účet, který jehož číslo vy už jste také mohli vidět, a možná také vás vyzýváme, abyste vládu podpořili, také kluby. Plzeň věnovala výtěžek z celého jednoho utkání playoff právě na tento účet a také Litoměřice v posledním zápase nejen, že dobrovolné vstupné, ale také za každý gól poslali 1000 korun na tento účet a vy teď pojďte něco poslechnout o této akci. Se dlouho dopředu rozhodli, že dnešní utkání bude vstupný zdarma. A nakonec jsme vyzvali diváky, aby přispívali jakoukoliv částkou, plus náš prezident klubu se rozhodl za každý střelený gol obou týmů přispět 1000 korun. Ta akce se rozběhla spontánně a vlastně my jsme se jenom přidali a nikdy nevíme, nebo ten sport teď v tuhle chvilku by měl jít trošku stranou a my jsme se snažili pomoct. Mě to teda zasáhlo hodně, že s Ládíkem jsem prožil v reprezentaci spoustu let. Já se s ním znám moc dobře, je to můj velice dobrý kamarád, takže já, když jsem se to dozvěděl, vlastně já jsem se to dozvěděl až od Míši Kováče na tréninku, když přijel z reprezentačního srazu a já jsem skoro ani nemohl trénovat. Jako, bohužel, no, nevím, co na to říct, jako, to je prostě smůla. Já se s Láďou znám, přišel jsem s ním do styku, vlastně, když jsem jezdil na reprezentační sraz ještě s 21. Mrzí mě to, držím mu pěstě, aby bojoval a doufám, že vlastně lidi mu pomůžou, pošlou mu vzkazy, pomůžou mu jak finančně, tak vlastně nějakýma vzkazama podpoří ho a že Láďa bude bojovat. Jsme slyšeli naposledy Petra.